Takže čau, vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na prózu Karla Hynka Máchy nazvanou Cikáni. Z nějakého důvodu se mi totiž pod posledním videem objevil nálet lidí žádajících tuhle knížku. A jakkoliv se nejspíš jednalo o organizovanou akci žáků nějaké třídy, kteří se spolu dohodli, že tu divnou knihu k maturitě číst vážně nechtějí, tak jsem si přesto řekl, že si o Cikánech můžeme něco málo povědět, protože je to přeci jen jedna z nejvýznamnějších próz české literatury. Minimálně teda první poloviny 19. století a Karel Hynek Mácha si myslím zaslouží víc, než tam má dvě extrémně stará a nepovedená videa o Máji. A než se pustíme do děje, motivů, vypravěčských postupů a dalších klasických rozborových věcí, tak bych chtěl říct pár zajímavostí týkajících se vzniku díla. Protože pokud si ještě pamatujete to mé video o mystifikacích a podvodech národních obrozenců, tak i v případě autorství a genéze Cikánů visí ve vzduchu dosud celkem hodně pomyslných otazníků či nejasností. A ještě předtím bych chtěl asi zmínit ten takový žánrový faktoid, faktíček. A sice to, že podle Máchy jsou Cikáni román, nicméně když se na ně podíváme pohledem dnešních úvah o žánrových formátech, jedná se čistě technicky spíš o novelu. Ne, že by to mělo na cokoliv vliv, ale rozsahově je to prostě novela. Nemá to ani 100 stránek a kromě toho textu chybí typická románová rozpínavost. A děj je naopak dost ucelený. Časově i prostorově jednotný. Relativně. Některé posuny tam přeci jenom jsou, k tomu se dostaneme. Tedy ale zatímco v klasických velkých románech 19. století obvykle čteme několika set stránkový příběh a nahlížený úhlem pohledu různých postav a odehrávající se na různých místech a v různých obdobích, tak v Cikánech prostě sledujeme spíše dramatickou epizodku ze života několika málo charakterů. Konec konců romantická poetika. Psaní románů příliš nenahrávala a byla vhodná spíš pro poezii, drama nebo kratší prozaické útvary. Ale tedy pokud jde o autorství a vznik, tak u Cikánů zkrátka narážíme na podobný problém jako v případě jiných textů z téhle doby. Protože jednak se obrozenci často a rádi hráli různé hry s autorstvím, vymýšleli si neexistující spisovatele a spisovatelky a používali pseudonymy nebo nacházeli údajně stovky let staré texty. A navíc v téhle době prostě nemáme příliš mnoho zdrojů. Ale z toho, co známe z Máchovy korespondence, tak můžeme nejspíš říct, že v roce 1833 se Mácha na dvou místech zmínil, že připravuje text, který má popisovat příběh mladého Cikána. A knihu nejspíš dokončil někdy na přelomu let 1835 a 36, tedy stejně jako slavnější Máj, krátce před svou smrtí. A také podobně jako v případě Máje měli Cikáni problém s cenzurou a k jejich oficiálnímu plnému vydání došlo až nějakých 22 let po Máchově smrti. A pokud jde o ty zmíněné problémy s autorstvím, tak v první řadě je trochu otravné pro nedostatek lepších výrazů, že se nedochoval autograf díla. Jo, tedy původní Máchou ručně psaný text. A nemůžeme teda s jistotou vědět, kdo, kdy a jak se mohl podílet na výsledné podobě díla, která byla nakonec oficiálně publikovaná v 50. letech 19. století. A opět, jo, známe falzifikátorské manýry českých obrozenců a je asi vážně dobré mít se na pozoru. A tak se skutečně ale ve druhé polovině 20. století objevily minimálně dva velice významní literární vědci, jejichž jména na tomhle kanálu neslyšíte poprvé ani naposledy, Růžena Grebeníčková a Oldřich Králík. A oba dva do nějaké míry zpochybnili Máchova autorství Cikánů. Grebeníčková tvrdila, že Karel Sabina, kolega Máchův, že napsal 14. kapitolu, předposlední, zatímco Králíkův názor se vyvíjel a radikalizoval. Nejprve se totiž myslel, že Sabina prostě do textu zasahoval a dělal v něm různé větší či menší úpravy, protože víme, že Sabina k tomu letíhnul a nebylo by to opět jako nic neobvyklého. Máme třeba velice dobře doložené, že to též dělal nějakých 50 let, 40 let zpátky Bedřich Fučík, jeho kritik, že to dělal s vězeňskou poezií Jana Zahradníčka. Protože Zahradníček samozřejmě zemřel před samizdatovou publikací básní a Fučík prostě na několika místech usoudil, že tomu rozumí lépe než autor a některé verše mu upravil. Jo, takže bych vůbec neměl problém věřit tomu, že Karel Sabina do textu nějak zasahoval. Nicméně později Oldřich Králík přitvrdil a začal psát o tom, že Sabina napsal Cikány celé a že dokonce zasahoval i do Máchovy korespondence, aby vytvořil dojem, že autorem jeho vlastního díla je ve skutečnosti Mácha. V souboru studií Demystikovat Máchu dokonce Králík konstatuje, že Cikáni jsou jenom ubohým rozvedením původního Máchova záměru nebo něco takového a že autorem je Epigon, tedy nejspíše Sabina. No a některé argumenty Králíka jsou celkem zajímavé. Ale nebudu se v tom hrabat, abych to nějak uzavřel, tak z pozdějších textů
o údajných Sabinových zásazích do Máchova díla jsem vyrozuměl, že v současné době celkem výrazně převládá názor, že autorem Cikánu je rozhodně Mácha. A že je sice dost možné, že Sabina nějaké zásahy provedl, ale prostě to není možné dokázat, alespoň ne přímo. A ve výsledku, i kdyby to tak bylo, no tak dobře pro Sabinu, protože podle mého skromného názoru jsou Cikáni jedna z nejlepších pros českého národního obrození. Rozhodně mi ta kniha nepřijde uboha, jak tvrdil Králík, ale opět, co já o tom vím, nejsem expert na 19. století. Každopádně do popisku videa vám hodíme odkazy na studie na tohle téma a pokud vás to nějak zaujalo, můžete si je přečíst a udělat si sami obrázek na základě těch předkladaných argumentů různých literárních historiků. Kromě toho se taky hodně řešilo, že se Mácha možná až nezdravě hodně inspiroval u zahraničních autorů, třeba u Waltera Scotta nebo Viktora Iga z těch známých, ale opět, i kdyby, co na tom, když prostě Cikáni jsou jako text uměleckou kvalitou, myslím, srovnatelní se zmiňovanými autory. Jakkoliv se to pořádně srovnat nedá, ale prostě je to dobrá knížka. Ale tohle bylo každopádně takové krátké úvodní upozornění, že o autorství díla existovaly nějaké pochyby. A teď už se tedy můžeme dostat k jádru, pudla nebo videa, jak chcete. A jak je mým špatným zvykem, začneme dějem. No a na začátku knihy, tedy dva Cikáni, starý a mladý, tak přijdou do hospody pod hradem. Ne, že by na tom záleželo, ale jedná se o dnes už neexistující hrad Staráky, poblíž Kokořína. A ještě bych chtěl na úvod děje ujasnit, že slovo Cikáni nemá v tomhle díle nějak jako negativní konotace. A nejedná se navíc ani o skutečné jakoby etnické Romy. Slovo Cikáni slouží k označení životního stylu. Dobře, oba protagonisté jsou prostě tuláci. Každopádně v hospodě se seznámí se židovskými majiteli, se starým Hostinským a jeho dcerou Leou, která se zamiluje do mladého Cigána. No a místní opilec Barta pak oběma tulákům vypráví příběh o dívce Angelíně z Itálie, se kterou měl místní hrabě Valdemar syna, ale ona pak z neznámých důvodů zmizela. No a oba Cikáni se rozhodnou přenocovat v nedaleké jeskyni, kde se seznámí se šílenou ženou. A nejspíš jste si už domysleli, že nakonec vyjde najevo, že šílená žena je zmíněná Angelína a že její syn je ve skutečnosti mladý Cikán, což z něj dělá dědice místního hraběte a budoucího hradního pána. A on je to tady komplikovanější, že? Angelina měla porodit mrtvé dítě a mladého Cigána ji měli podstrčit, aby na to nepřišla, s tím, že to byl syn původní manželky toho hraběte, ale to jsou zbytečnosti v podstatě. Prostě ten děj je komplikovaný. No, ale dobré je vědět, že tedy ten mladý Cigán má vazbu na toho hradního pána Valdemara. No, a pak při bouřce tedy ta Lea zemře, krátce po ní i starý žid a starý voják, bývalý Barta, najde v lese mrtvolu toho hradního pána. A ta mrtvola je přikrytá pláštěm mladého Cigána, takže se z ní stává hlavně podezřelý. Má navíc i motiv, protože ví, že hrabě se v minulosti pokoušel svádět tu židovku Leu, kterou mladý Cikán miloval. On si ji nepokoušel svádět, on ji donutil, k tomu se vrátíme. Ale jak to celé dopadne? A teď dávě ty dobrý pozor, pokud se to nečetli, je to dost komplikované. Takže při výslechu a soudu se tedy přijde na to, že toho hraběte ve skutečnosti zavraždil starý Cikán, aby se mu pomstil. A jde o to, že ten starý Cikán je ve skutečnosti bývalý italský gondolier z Benátek, kterému hrabě Valdemar při jedné z cest do Itálie přebral jeho milenku, tedy Angelínu, nevlastní matku mladého Cikána, šílenou ženu z jeskyně. Což tedy znamená, že mladý Cikán je ve skutečnosti syn hraběte, v podstatě nevlastní syn starého Cigána. Tedy starý Cigán se má k mladému, asi tak podobně jako Josef k Ježíškovi, abychom si to ujasnili. Každopádně, jelikož se starý Cikán, lomeno gondolier, k té vraždě přizná, je popraven a mladý Cigán se jakožto jediný dědic stává majitelem hradu, jenže kastelánství ho nebaví, takže se vrátí k potulnému cikánskému způsobu života. Zazvonil zvonec, pohádka je konec. No, a myslím, že i z tohohle mého velice stručného shrnutí vyplývá, že děj není jako zas tak důležitý. Respektive, že je trošku praštěný. Že těch náhod a nečekaných rodinných vztahů je tam tolik, že to trošku připomíná tu Cimrmanovskou etídu. Takže ty nejsi můj syn, ale jsi můj otec. No. A to jsem ten děj ještě musel hodně zjednodušovat. Vynechal jsem některé postavy. No. No to ale není na škodu, ta naivnost příběhu. Protože prostě v romantické poetice se nehrálo na nějakou velkou realističnost dějových zápletek. Důležitější byly spíš dílčí motivy, jazykové zpracování, popis přírody. No. A tím myslím můžeme plynule přejít k těm dílčím motivům typickým pro romantismus. No a když si teď zkusíte vybavit,
jakékoliv motivy či témata, které obvykle uvádíme jako znaky romantismu, třeba v různých definicích ve školních učebnicích, tak všechny je najdete v Máchových cikánech. V první řadě se vždycky uvádí, že v romantismu jsou protagonisty postavy z okraje společnosti. Kati, vrazy, blázni, loupežníci, tuláci, nebo právě cikáni či židé. Vlastně všechny ty postavy, které jsem teďka jmenoval, najdeme i v cikánech. Možná ne loupežníka, cokoliv. A s tím, že poslední tři jmenované skupiny, tedy tuláci, cikáni a židé, se do nějaké míry protínají. A už jsem totiž zmiňoval, že cikáni nejsou chápaní etnicky, jako dnešní Romové, ale životním stylem. Tedy, že žijou kočovně, toulají se, nosí barevné oblečení, rádi zpívají a hrají na hudební nástroje. A to slovo není užité jako nadávka. Jakkoliv dneska už samozřejmě negativní konotace má, neměli bychom ho říkat, že jo? Nepochybuju o tom, že mi YouTube tohle video demonetizuje, ale kdybychom se bavili o Máchově románu Romové, tak by to jednak bylo naprosto totálně idiotské a jednak bychom v podstatě tomu podsouvali nějaký význam, která ta kniha nemá. Opět, není to o etniku. Tím, že nám to video YouTube demonetizuje, nenápadně naznačuju, že máme Hero Hero. Každopádně tuláctví je do hodně velké míry spojené i s Židy. Jo? Tedy s tím, že byli po staletí chápaní jako ti takzvaní ahasveři, ty věční tuláci, kteří ztratili svůj domov v Izraeli, Jeruzalémě, a musí se toulat světem, aniž by někde našli skutečný domov. A všude, kde se usadí, tak jsou vnímaní jako cizinci, v horším případě jako vyloženě nepřátelský nebo zrádný element. Opět dělal jsem tu video o antisemitismu v české literatuře 19. století. Ovšem, Mácha si zkrátka cikány i židy doslova romantizuje. Byl to romantický básník. Nechápe je a priori negativně, ale spíš jako ty své tragické postavy z okraje společnosti. A to samozřejmě neznamená, že by se v té knize neobjevily antisemitské podtóny. Ten starý žid je líčený jako extrémně hamižný člověk, v podstatě prodá svoji dceru, ale to je prostě ta věc, o které vždycky mluvím v souvislosti se smrtí autora. Že Mácha prostě žil v době, která židy nějak vnímala a nikdo z nás není imunní vůči celospolečenským předsudkům. Každopádně motivy tuláctví, touhy po domově, nemožnosti jeho nalezení, to všechno jsou důležité prvky romantismu a taky jsou důležité v tematickém plánu cikánu. Hrají tam zásadní roli. No, a co tu máme dalšího z typických romantických motivů? No, máme tu kata, máme tu vraha, tedy toho starého gondoliéra lomeno cikána, se jmenuje Giacomo, zjistíme. Máme tu jeho popravu, podobně jako v Máji, vylíčenou dost naturalisticky. A především máme knihu plnou tragických bláznů, šílenců. No, máme toho starého vojáka, Bartu, který své PTSD topí v alkoholu a kvůli tomu přijde o rozum. Máme dvojici šílených žen, tedy Leu a Angelinu. S tím, že mezi nimi, že mezi oběma je dost zásadní rozdíl. A teď tedy trigger warning, ale zásadně rozdíl je v tom, že Lea zešílela kvůli tomu, že ji kdysi znásilnil ten hradní pán Valdemar. A její smrt je ale relativně klidná. V podstatě taková odměna. Jo? A za to ta Angelina je naopak podávaná jako zdroj téměř veškerého zla, ke kterému v cigánech dojde. Nejdřív totiž zradí starého cikána a uteče mu s hrabětem. A tedy velký rozdíl je, že sukničkářský hrabě Valdemar získal Leu násilím, zatímco Angelina s ním jde zcela dobrovolně. No, kromě toho se později Angelina podílela i na únosu té Lei, jo. A z toho pak vyplývá i konec obou těch šílených žen. Protože, jak jsem říkal, Lea zemře relativně poklidně. Především její poslední obraz je takový, jako velice usmířený. Jo, leží na zemi v bílých šatech, má zavřené oči, ruce skřížené na prsou, dlouhé černé vlasy rozprostřené po bílém oděvu. A to je z mnoha důvodů velice pozitivní symbolika, tohle všechno. Oproti tomu smrt Angeliny je extrémně brutální a násilná a mučiva. Že ona je přítomná u té popravy starého cikána a v závěru se dočteme, že poté nějaký čas žila v domově pro blázny, ale jelikož ji mučily ty scény posledních chvil jejího bývalého milence, tak se vlastními zuby přetrhá žíly. Jsem udělal trošku fyzické volno. A tím se mimochodem dostáváme k dalšímu typicky romantickému motivu, přítomnému je v cigánech. A sice k tématu pomsty, nebo nějakého zločinu. Dobře, opět. Stejně jako v Máji, vrah zde vraždí zemsty. Kvůli tomu, že mu zavraždění svedl milenku. No a vypravěč se v podstatě mstí i na Angelině. Já vím, že to je trošku divné, že vypravěč se na někom mstí, ale Angelina je za své zločiny potrestená nejkrutěji ze všech postav. No a zároveň je pro nás ale dost těžké litovat i toho zavražděného hraběte. Protože víme, že se kvůli němu zbláznila Angelina, že starý Giacomo kvůli němu strávil celý život zžíraný touhou po pomstě
a Leu a jiné dívky znásilnil a mnoho z nich kvůli tomu spáchalo sebevraždu nebo přišlo o rozum. Nemluvě o tom, že mladý cigán kvůli němu musel žít jako tulák. Namísto toho, aby si užíval pozici dědice hradu a šlechtice, ale to je to poslední. Daleko důležitější je to Valdemarovo násilí na ženách a nejspíš se shodneme, že za to všechno, co udělal, si smrt zasloužil. I když prostě vražda je i tak neomluvitelná, jakkoliv pochopitelná, protože světská soudní moc by na hraběte nikdy nedosáhla a nebýt starého cikána, hrabě by nejspíš pokračoval ve svém odporném životě, dokud by nezemřel přirozenou smrtí. A tedy v podstatě knihu přežijí jenom dvě důležité postavy. Mladý cikán, jehož příběh končí takovým trošku hořkosladkým happy endem, a ten vysloužilec Barta, který je sice bláznivý starý alkoholik, ale z textu nevyplývá, že by udělal něco vyloženě strašného. Tedy v podstatě řešení zločinu a trestu je v cikánech relativně jednoduché. Ti, kteří provedli nějaký zásadní hřích, umírají. Hrabě, starý cikán, starý žid a Angelina. Zatímco dvě relativně nevinné postavy přežijí, tedy mladý cikán a Barta. Jediná postava, která se tomu schématu vymyká, je Lea, která zemře, přestože nic zlého nespáchá. A Barta, ten je zase trestaný přinejmenším v tom smyslu, že ho nikdo nebere vážně, smějí se mu i malé děti, trpí samomluvou a očividně nemá moc daleko k tomu, že ho jednoho dne najdou udušeného ve vlastních zvratkách. Tedy Barta není potrestaný vyloženě smrtí, ale v podstatě můžeme říct, že jediná postava, která z knihy vyjde tak nějak v dobrém stavu, je ten mladý cikán. No a pokud je o diskurs díla, to jak je vystavěné, tak kniha je rozdělena do 15 číslovaných kapitol, uvedených vždy nějakým polským citátem. Prozaické pasáže celkem často prokládá mácha poezí, především různými písněmi, hlavně opět o životě cikánů a židů. Hlavní dějová linka je víceméně lineární. Nicméně je prokládaná častými analepsami. Tedy to znamená skoky zpátky v čase, které vlastně představuje obvykle vyprávění různých postav o minulosti, své vlastní nebo jiných postav, se kterými se setkáváme. No, jsou tam taky různé dopisy, taktéž vysvětlující události, k kterým došlo před začátkem vyprávění nebo i v jeho průběhu. Tedy prostě ty analepse, ty skoky zpátky v čase, nám ten příběh doplňují o nějaký širší kontext. Opět i v tomhle smyslu jsou cikáni v podstatě moderní proza. Tedyže autor používá různé vyprávěcí techniky k tomu, aby nějak budoval záhadu na pozadí událostí a postupně odhaloval a vysvětloval. Protože navíc, co si budeme povídat, cikáni prostě mají celkem hodně znaku detektivního románu. I když v tomhle případě je vystížnější označení románu s tajemstvím. A pokud jde o výstavbu diskurzu díla a o romantické motivy, tak také vypravěč je typicky romantický v tom smyslu, že sice příběh cikánů popisuje z velkého odstupu a ví více, než by mohl vědět normální člověk, který by byl u těch událostí svědkem, ale zároveň přechází i do jejich formy. Popisuje krajinu anebo i své vlastní pocity. No, z úvodní kapitoly vyplývá, že vypravěč vyslechl příběh cikánů v tom hostinci, kde se román odehrává. Takže můžeme spekulovat třeba i o tom, že mu ho vyprávěl opilec Barta, kterému rozhodně nemůžeme věřit, že ten příběh podal pravdivě. No, takže tady máme i nějaké náznaky možného nespolehlivého vyprávění. A tohle mimochodem není nějaký můj vlastní výmysl. Tuhle teorii zmiňuje i velice významný odborník na Máchovo dílo Michal Charypar. A tím se myslím dostáváme pomalu ke konci. A moc mě nenapadá, co ještě bych o téhle knižce mohl říct. Protože cikáni jsou zkrátka interpretačně relativně nenáročný text a ve spoustě ohledů jenom naplňují přesně to, co od romantické prozy očekáváme. Tedy, že když si v učebnicích čteme výklady o typických znacích romantismu, tak jakoukoliv takovou definici můžeme téměř bez zbytku aplikovat i na Máchovy cikány. A jako vždycky chci říct, že pokud si tu knihu nečetli, tak ji rozhodně dejte šanci. Dobře, jasně, jazykově je z dnešního pohledu dost náročná, ten jazyk je zastaralý. Zápletka může vyznívat naivně nebo až komicky. Ale je to prostě jedna z těch knih, která se podílela na tvorbě podoby a podstaty české literatury začátku 19. století. A pokud se prokousáte přes tu dneska již obtížně čitelnou češtinu máchovskou, tak se myslím, budete moc opět přesvědčit o Máchově jazykové a básnické genialitě. Ale jako chápu, no. Pokud se tam maturanti, co nestíhají načítat celý seznam, tak zrovna cigáni nebudou kniha, kterou byste si chtěli prokousávat. Přeci jen podle mě není kdo ví jak zákeřná k rozboru. Protože když si zapamatujete postavy, děj, základní rysy romantismu, tak to dokážete u zkoušky celkem snadno popsat i na tom předloženém textu. No, a to by bylo všechno. V následujících týdnech budu pokračovat v normální tvorbě. Hádám, že občas udělám něco maturitního, občas něco pokročilejšího, ale chci udělat dvě věci navíc, které jsou prostě spojené s tímhle ročním obdobím.
Jednak chci zase udělat ty přijímačky na střední školy, jak už jsem to dělal loni nebo předloni, a zhodnotit, jak bylo letos těžké. A jednak můžeme zase udělat maturity na nečisto. Pište, pokud byste měli zájem, ale abych to vysvětlil, tak 2 roky zpátky jsme to udělali tuším 2x. Tedy, že se mi přihlásili dobrovolníci z řad maturantů, poslali mi svůj seznam maturitní četby, klidně neúplný, to nevadí. Já jsem jim potom poslal ukázku a pak jsme si s každým z nich 15 minut simulovali maturitní zkoušku. Samozřejmě nikoliv přesně tak, jak probíhá v reálu. Nedělal jsem tam rozbor toho neuměleckého textu, protože já přece jen v první řadě vytvářím obsah, content, jak říkáme my češtináři, a který by měl být do nějaké míry zábavný. Ale je to, myslím, i tak dobrá příležitost si tu maturitu vyzkoušet, protože ono, jedna věc je nervozita u reálné maturity, tu vám nenapodobím, ale věřte mi, že když jste na internetu a poslouchá vás pár tisíc lidí, nebo bude poslouchat, tak ta nervozita není o nic menší. Ale samozřejmě to můžete dělat i anonymně, bez kamery, jenom pod křestním jménem, pokud byste se báli nebo styděli. No, takže dneska to bylo kratší video, ale je to kratší knížka. A je to všechno, pište si, co chcete, abych dělal dál. A jinak to znáte, jestli se vám to líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Podpořit vás můžete na Hero Hero, nebo pokud máte nějaké zvláštní důvody, proč nechodit na Hero Hero, tak na Patreonu. Máme Facebook a Instagram, já mám potom ještě vlastní Instagramový účet, pan Bulbasmaška, kam dávám své amatérské kresbičky, většinou Pokémonů nebo jiných fantastických zvířat a tvorů a lidí. Merch máme, ještě nám zbývá pár hrníčků, triček a nejspíš i bločků, takže pokud chcete merch, schutí do toho. A to je asi všechno. Pa, pa.